Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, přeji dobrý večer a jsem rád, že vás opět po nějakém čase uslyším na vlnách Svobodného rádia. Ještě jednou příjemný dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům, děkuji za pozvání a těším se. Pane Skalický, já jsem si do 21. prosince loňského roku vůbec nedovedl představit, že by se u nás stalo něco podobného, jako se to stalo na tom norském ostrově od toho Breivika. A ono se to stalo. Ne sice v takovém rozsahu, ale stalo se to. Podrobnosti o tom nevíme. Další věc, já jsem nedávno, je to asi měsíc, možná o něco díl, jsem si se zájmem přečetl nové informace o tom, že jsou zpochybnění vraždě v Dallasu prezidenta Kennedyho. A chvíli na to se to, říkal jsem si, snad u nás se nestane, aby někdo střílel politiky. A podívejte se, ono se to stalo v té Handlové. Vznikli tam ohromný ze začátku, že to byl osamělý vlk, pak, že to bylo spiknutí, už jsou začali nějaký lidi, ale mě by zajímala jedna věc. Já jsem se dočetl, že když jde politik k lidem, je to pro ochránku velice nebezpečné. Ale nebylo tam pochybení té ochránky, že ho nechali pětkrát vystřelit? No, jsme lidi a jako lidi samozřejmě chybujeme. To znamená, teoreticky se dá říct, že mohli reagovat o něco rychleji. Na druhou stranu, berme to tak, že Evropa byla, nebo jste stále je, poměrně bezpečným regionem. Poslední politický atentát byl na srbského premiéra, a to je 20 let zpátky, pak byla vražda Olofa Palmeho, to bylo v roce 86, a jinak je tady klid. A tím pádem ty vraždy politiků, jaksi, protože nejsou časté, tak ta ochranka je ukolébaná jaksi tou bezpečností. My jsme měli incident s panem prezidentem Klausem, kdy jaksi pachatel ho chtěl nějakým způsobem zesměšnit a vystřelil na něj z kuličkové pistole. A ta ochranka také jakoby v těch našich očích úplně selhala, protože ten pachatel nebyl na místě zastřelen a umožnili sérii výstřelů, ale protože ta zbraň byla de facto maketou zbraně, nebyla to skutečná zbraň, ta nemohla ublížit, tak se nestalo nikomu nic. Jo? Samozřejmě já si dokážu představit, co, jak by se to řešilo, kdyby ten pachatel byl zastřelen tou ochrankou prezidenta Klause a pak se zjistilo, že ta zbraň byla de facto maketa, nebo byla nefunkční pro to, aby tomu panu prezidentovi ublížila. Takže, protože ty události tady nejsou časté, tak pochopitelně ta ochranka je nepřipravená, protože nikdo nedokáže být ve střehu neustále, když se nic neděje. Je to samé jsou, já nevím, ostraha nejrůznějších objektů. Také můžeme říkat, že zaspali, že nefungovali, jak měli, když se něco stane, ale protože prostě tam sedí hodiny a hodiny, dny, léta a nic se nestane, tak pochopitelně ta pohotovost k tomu zásahu tam klesá. To znamená, jsme lidi a prostě to je naše lidská vlastnost, že prostě když máme být ve střehu a nic se neděje, tak ta pozornost prostě nějakým způsobem otupí. To je to příklad třeba řidičů, neustále, jak se zvyšuje buzerace řidičů a omezuje se rychlost, tak najednou potom někdo přijde s překvapením, že někde omezili rychlost a zvýšil se počet nehod. Samozřejmě, protože jestliže někdo je nucen jet 60, tam, kde může jet 120, no tak pochopitelně ta pozornost klesá a ty důsledky to přináší. A to se stává jak v té dopravě, tak v té bezpečnosti. Co se týče té vlastní události v Handlové, tam došlo k nějakému zřetězení událostí. Zaprvé Fico je, nebo si zakládá na tom, že je lidovým politikem, to znamená, on na tu bezpečnost nějakým způsobem příliš nedbal. Ve chvíli, kdy politik jde tímto způsobem mezi lidi, tak by bylo velice vhodné, zase, teď už to asi se stane pravidlem, existují takové bezpečnostní neprůstřelné vestičky, které se dají obléknout pod sako, nejsou vidět. A
ve chvíli, kdyby toto měl na sobě, tak samozřejmě ty následky byly pro něj zdravotní minimální, nebyl by rozhodně v ohrožení života. Další věc, ve chvíli, kdy ta situace není úplně v pořádku, tak to setkání s občany se řeší tak, že první řady toho davu lidí, tak obsadí klaka, to znamená dovezení policisté, jejich manželky, jejich rodiny, prověřené osoby, a mezi ten skutečný lid se namíchá právě jaksi důstojníci policie a různí pomocníci policie a bezpečnostních služeb a podobných věcí, kteří hlídají to dění a sledují ty spoluobčany, kteří nějakým způsobem se tam vyskytnou, a pochopitelně k tomu, aby podávali ruce tomu politikovi, jsou právě určeni ti nastrčení lidé, což ve většině zemí světa se takto děje. Říkám zase, Fico, lidový politik, chtěl to udělat správně, jak se má, a doplatil na to. Takže další věc samozřejmě, že ta ochranka by měla jít alespoň zároveň s tím politikem, ne-li před ním, což pan premiér Fico porušil a vyrazil jako první, to znamená, té ochránce výrazně stížil možnost nějakým způsobem zasáhnout, třeba ta povinnost, která by byla toho ochránce krýt toho politika vlastním tělem, on by tu ochranou vestu na sobě měl mít, ten policista, takže to tam bylo znemožněno, protože ten Fico byl před nimi a oni nemohli se před ně představit. Takže je to zase shoda různých okolností, které vedly k tomu tragickému následku a k tomu velmi těžkému zranění premiéra. Tam věřím, že z toho nějaké ponaučení bude, ale zase to ponaučení bude mít nějaký omezený časový dosah, a jestliže ta Evropa bude dále bezpečná, tak těm chybám bude docházet dál, a prostě jsme lidi a tak to funguje. Samozřejmě horší jsou ty příčiny toho stavu společnosti, toho rozkladu té naší společnosti a toho pozadí, které, doufám, Slováci rozkrejí, protože pochopitelně, jestliže tomu pachateli někdo vymazal facebookový účet 2 hodiny po tom skutku a nebyl to nikdo z jeho rodinných příslušníků, tak tam samozřejmě lze hovořit o podezření na to, že byl členem nějaké zločinecké tlupy, možná i s nějakou zahraniční vlivovou jaksi složkou, která nějakým způsobem měla zájem na odstranění slovenského premiéra, který na rozdíl třeba od naší vládnoucí garnitury je skutečným politikem, není loutkou. Jo? I když samozřejmě je to sociálně demokratický levicový politik, a já nejsem jaksi levicový nebo občan, já jsem člověk, který zastává pravicové názory, ale rozhodně u Fica se nedá říct, že by to byl kašpárek, loutka, pimprle. Je to skutečný politik, to znamená, je to někdo, jehož zavražděním může dojít ke korigování politické situace na Slovensku. Ve chvíli, kdy by došlo, nedej bože, k vraždě nějaké loutky, tak samozřejmě loutka je pimprle, které se nahradí, vyřeže se nová loutka, se třeba posadí se tam a funguje úplně stejně nebo hůř, takže víceméně vražda loutky nemění politickou situaci, vražda politika mění politickou situaci nebo může měnit politickou situaci. Samozřejmě, ano, i takový jsem, zaprvé jsem o tom uvažoval také, a co by se asi dělo, a za druhý tam bylo opravdu takových náhod podivných. Za prvé, premiér Fico se setkával s těmi občany už po celou volební kampaň, po volbách a nic, a najednou se začala krátit doba funkčnosti prezidentky Čaputové. A teďka si představte, to teďka spekuluji a ptám se na váš názor, co by se dělo, kdyby premiér opravdu zemřel na místě. Protože pak se dostaneme k další otázce, a to je střelba jako míření. Tak já jsem se četl a došel jsem k témuž názoru, že by pravděpodobně, protože není premiér, není vláda, prezidentka Čaputová by pověřila samozřejmě druhou nejsilnější stranu, to je Progresivné Slovensko, a o to asi šlo. A to by se stavovala vládu. A já jsem přesvědčen o tom, a už jsme to měli v České republice za Topolánka, že by se v té současné koalici
pár těch zaprodanců našlo, kteří by za peníze a za různé slíbené benefity přeběhli z jedné strany na druhou, no a měli by tam Slováci opět tu vládu progresivců pro Evropanů a zničující pro Slovensko. Naštěstí to Fico neto. Myslíte si, že by tento scénář mohl být důvodem té střelby? Já se takhle samozřejmě vyloučit to nemohu, ale zatím se k tomu nepřikláním z toho důvodu, že nejsou doloženy vazby toho zločince na další skupiny osob a není tam jaksi předložen nějaký důkaz o tom, že jednal v souladu s nějakou politickou strategií na násilný politický puč na Slovensku. Samozřejmě ta situace, jak jste ji popsal, by nastat mohla, ale je tam překážka to současné rozložení sil v tom slovenském parlamentu, kde by skutečně to znamenalo velmi výrazný zásah pravděpodobně zahraničních zpravodajských služeb, který by vydírali nějaký politiky, potažmo by tam muselo dojít nějaké velmi rozsáhlé korupci, aby tyto zločinecké uskupení, které mimochodem uděláme všechno, aby Fico nevládol, že jo? To bylo to heslo, to znamená to všechno, to je asi i vražda, tak aby nějakým způsobem převzalo moc. Jo? Zatím mají příliš málo hlasů a pravděpodobně, i kdyby Čaputová jako loutka napokyn jmenovala Šimečku jako designovaného premiéra, tak by tou slovenskou radou asi neprošel, podle mého názoru, a skončilo by to vypršením volebního období Čaputové, nástupem Pellegriniho, a Pellegrini by najmenoval někoho jiného, kdo by byl pro Slováky přijatelný a kdo by byl trošičku jaksi větší slovenský vlastenec a ne velzrádce, takže by ta situace nějakým způsobem nemusela vést k tomu tíženému výsledku, takže kam nedokážu si představit, že by to někdo až takhle kombinoval, ale já vyloučit to neumím, vyloučit to nemohu a to vyšetřování samozřejmě bude probíhat. Včera tuším Saska, což je další strana, taková pofiderní, dřív byla poměrně pravicová, teďka už bohužel je spíš prozločinecká, tak navrhla třeba Slovákům, nebo navrhla na Slovensku, aby ten pokus o vraždu byl vyšetřován v rámci nějaké mezinárodní skupiny, což je samozřejmě naprosto protizákonné, proti slovenským zákonům, protože tam mají obdobné zákony jako my. A ten trestní řád, trestní poriadok je tam obdobný jako u nás, to znamená tam jako vyšetřování nějakým mezinárodním orgánem, aby jim do toho Slovákům jako pseudosuverénní zemi, byť teda jsou v Evropské unii, ale pořád ještě jsou Slovenská republika, aby jim do toho někdo kafral a někdo jim to nějakým způsobem rozkládal a někdo eliminoval ty výsledky toho vyšetřování, potažmo vynášel. Ještě za účastí nějakých opozičních stran, tak to samozřejmě prokurátor Žilinka velmi tvrdě odmítl s tím, že se bude postupovat podle platných slovenských zákonů, takže se bude používat slovenský trestní řád a žádné mezinárodní vyšetřování toho pokusu o vraždu nebude. Takže jsou tam i takové snahy nějakým způsobem to vyšetřování sabotovat, rozbíjet, ale nedomnívám se, že si to Slováci nechají vzít z ruky, za sebe musel někdo zavraždit prokurátora Žilinku nebo na něj nějaký kompro a nebo mu přines nějaký obrovský úplatky a tam jsou prostě, to jsou věci, které jsou rizikové, které nejdou dělat jen tak, jako skorumpovat teďka, skorumpovat tohohle, skorumpovat tam toho, tak vydírat tam toho, ty lidi můžou začít mluvit a může to být velice nepříjemný. Takže domnívám se, že ty Slováci nějakým způsobem tomu na kloub přijdou. Ten zločinec je ve vazbě, je nějakým způsobem vyslýchán, vyšetřován. Samozřejmě lže, že nechtěl Fica zabít, že chtěl jenom zranit a podobné nesmysly. Takže uvidíme o sobě toho zločince. Můj názor je, že ten zločinec je klasický idiot, který u nás se tomu říká také aktivista. Jo? To je jedinec, který o problematice ví úplný houby, ale snaží se ji nějakým způsobem řešit. To jsou ty různý debilové, který se lepí k silnici a mají nějaký nesmysly, nesmyslný keci, kalike, proč to dělají. Pak jsou to další debilové, který polejvají umělecká díla v galeriích, protože něco.
tak tenhle ten, řekl bych, idiot, aktivista, on, STB na něj vedla spis nikoli pro politické jaksi názory, ale proto, že to byl takzvaný chronický stěžovatel. Jo, policie tomu říká taky foukač někdy. Prostě idiot, který furt někoho otravuje s něčím. Kverulant. No, kverulant je něco jiného. Chronický stěžovatel je prostě člověk, který z nějakého důvodu někomu chce škodit. Jo? A potom z jeho životopisu, který byl zveřejněn v médiích, víme, že on si říkal spisovatel, to asi spisovatel moc nebyl, že dělal ochranku v supermarketu. A v rámci toho dostal po hubě. A když dostal po hubě, tak aktivisticky zakládal politický subjekt, který se stavil proti násilí. Jo? To znamená, tady máme nějakou příčinu, dostal po hubě a nějaký výsledek toho aktivismu, té idiocie, je, že založím politickou stranu. Což samozřejmě neřeší ani to násilí a ani to nemá žádný smysl, ale je to důkaz toho, co se mu asi odehrává v hlavě. Potom se dozvěděl pravděpodobně z médií, že do Evropy míří hromady vetřelců, tak začal řešit s nějakým slovenským vlasteneckým uskupením migrační krizi a od té doby samozřejmě toho zneužívá ta mediální žumpa, že se dal dohromady s něčím proruským. Jo? Ale to bylo zase nějakýho aktivismus, který vedl k tomu, prostě máme v Evropě vetřelce, tak se přidám k těmhle těm, který jsou proti tomu. No a pak ho samozřejmě ta mediální žumpa a ty protislovenské živly, jako je Šimečka a spol, přesvědčili, že Fico je špatný, takže to začal zase jako aktivisticky řešit. A teď jenom otázka, jestli tohodle z toho idiota, aktivistu idiota, jestli to uzrálo v něm samo, protože v těch předchozích případech on nešel ty útočníky zabíjet, kteří mu dali po hubě v tom supermarketu, a on nešel ani ty vetřelce do Evropy zabíjet. On se pouze přidal do skupiny, která říkala, že tady nemají co dělat. A teď je tam změna v tom uvažování, šel vraždit. Takže samozřejmě se účastnil nějakých protivládních jaksi virválů, který dělal a hulákal, že prostě s Ukrajinou a že na Ukrajinu mají se dodávat zbraně a podobné věci. Ale je tam posun v tom, že krom přidání se do nějaký party, celkem nesmyslného, nic neřešícího, tady je ta vražda na konci, nebo ten pokus o vraždu, zatímco v minulosti to nebylo. A samozřejmě je asi cílem toho vyšetřování na Slovensku, aby rozklíčovalo, jestli u něj došlo k progresi té jeho idiocie a jestli skutečně na to přišel sám, že prostě je potřeba ten aktivismus v uvozovkách posílit, jo? Tak jako posilují ty blbečkové, který se přilepí k ty silnice, a které jsem posílil tím pokusem o vraždu, anebo jestli ho k tomu někdo navedl. To znamená, jestli někdo si zanalizoval tohle idiota a zanalizoval si ho tak, že je víceméně ochoten být zneužit, stejně jako jsou ty různý gauneři, který právě brání té dopravě, brání v dopravním stavbám, ničí památky, ničí kulturní hodnoty, tak stejně tak, jako jsou využíváni k těmto špinavostem, na tuto špinovou práci, jestli někdo tohodle idiota nevyužil na špinovou práci zavraždění premiéra Slovenské republiky. Jo? A tady vidím jako skutečně klíčový ten úkol té slovenské prokuratury a slovenské policie, aby na tohle to položila odpověď, a ve chvíli, kdy zjistí, že ten jedinec byl motivován k tomu činu jinak než těmi protislovenskými zločineckými výroky Šimečků a podobných darebáků, že byl motivován skutečně tím, že ho někdo utvrzoval v tom, aby to udělal, že ho někdo ujišťoval, že třeba se o něj postarají, nebo že se postarají o rodinu a podobné věci, tak aby tyhle si lidi byli odhaleni a postaveni před slovenský soud. No, ten Šimečka tam řekl dokonce, odstraníme Fica všetkými způsoby. A neřek ano, tam... přesně to, jo, přesně tak. Uděláme všetko, aby Fico nevládl. To je, cituji ten jeho výrok, takže udělat všetko znamená, všetko je i zabít. Je i zabít, ano. Tam neřek zákony, mi to tam chybělo, že jo?
No, samozřejmě, takže říkám, to je o tom, to konec konců vzpomenu pana ex-prezidenta Zemana, v demokracii se vláda odstraňuje ve volbách a v totalitním režimu se odstraňuje Kalašníkovem, tady v případě tom, to bylo ČZ 75, ten člověk mimochodem tu zbraní je legálně, na Slovensku jsou povinné psychotesty, to znamená, ten člověk procházel od případu Hamrana, kdy bylo to třeba v Petržalce, to je nějakých 12 let, jsou tam povinné psychotesty, takže opakovaně prošlo psychotesty. Tady vidíme, že psychotesty jsou úplně na nic, protože samozřejmě to potvrzení evidentně měl. Tu zbranilo od roku 92 nepřetržitě a prostě došlo ke zneužití té zbraně a k tomu, k té tragédii. Já jsem tady měl pana europoslance Ivana Davida, psychiatra, a o té osobě jsme se taky bavili, ptal jsem se ho právě z tohoto lékařského hlediska a on jasně říkal za prvé, že těžký schizofrenik dokáže zmátnout svým suverénním chováním i zkušeného lékaře. Že jsou schizofrenici, kteří to dokáží utajit. To za prvé a za druhý on tvrdil, že ten člověk zřejmě nebyl schizofrenik, ale že to byl člověk, který měl chorobně vyvinutou touhu vyniknout. Proto on se zkusil na té půdě literatury, tomu nevyšlo, protože nikdo ty jeho... Já jsem četl jeho jednu báseň a to je opravdu strašný. To jsou slátaniny. No přesně tak. To jsou slátaniny. Já jsem se to schválně na internetu našel potom v skutku, protože do týdne taky, ano. Jako, ne, že bych nečet knihy, ale jako prostě to, že tohle je spisovatel, to mi museli říct na internetu. A to jsou slátaniny, takže tím pádem pochopitelně se sám sobě nedivím, že jediný jeho dílo neznám. Takže on tvrdil právě, pan doktor David, že když mají tu chorobně vyvinutou touhu vyniknout, no pak tady vynikají i tímto způsobem, podobně jako to byl třeba ten vrah Johna Lennona anebo atentátníka na papeže. Ano, i když ten atentát na papeže je dosud jaksi obesřen tajemstvím o možné účasti bulharské zpravodajské služby, tam nevíme, asi se v životě nedozvíme. Co se týče Johna Lennona, tak tam je to celkem asi objasněno, ale to pozadí těch politických vražd často jaksi bývá nedořešeno. Byť je třeba ten vrah zatčen, usvědčen, odsouzen, tak pořád tam třeba zůstává prostě nějaké tajemno vzadu. To je třeba případ vraha Roberta Francise Kennedyho v roce 1968. Ten vrah, pokud ten dotyka žije, někde v kriminálu. Ale prostě zda byl nějakým způsobem jaksi naveden k tomu trestnému činu, nebo zda byl řízen nějakou zpravodajskou službou, tam se hovoří o CIA, tak to se nepodařilo víceméně naprosto jednoznačně prokázat, by to podezření přetrvává. Co se týče vraha Olafa Palmeho, tak tam nikdo nebyl nikdy odsouzen a pokud vím, švédský generální prokurátor to uzavřel s tím, že ten nejvíc podezřelý Engström v roce 2020 zemřel, to znamená, tam není už koho stíhat, takže to zůstane naprosto nepotrestané. Ano. Co se týče vraždy Dindiče, srbského premiéra v roce 2003, což je ta poslední vražda před pokusem o vraždu premiéra Fica, tak tam byla řada odsouzených osob, ale stále se v Srbsku hovoří o tom, že ten skutečný objednatel vraždy, přestože tam byla několik desítek osob odsouzeno za účast na vraždě, takže ten skutečný objednatel vraždy zůstává kdesi v pozadí a že zůstává také nepotrestán. To znamená, to takové to tajemno a takové to nejasno, ta mlha, samozřejmě nad těmi politickými atentáty je. A asi nejmarkantnější, to už jste zmiňoval, vraždu Johna Fitzgeralda Kennedyho, kdy samozřejmě tam ta současná verze, kterou razila CIA a FBI, tak ta samozřejmě neobstojí, protože těch výstřelů tam bylo víc a víme, že to tak asi být nemohlo
akorát nevíme, jak to bylo a kdo byl tím skutečným objednatelem, jestli to byl FED, nebo jestli to byla CIA, nebo jestli to byly nějaký kubánští exulanti, nebo kdo zatím vlastně stál, ale těch variant je tam o tom spáchání toho trestného činu mnoho, to, že to bylo určitě spiknutí, to asi víme, kam už jenom z vlastně záznamů zvukových, že tam těch výstřelů padlo více, než je nějakým způsobem zveřejňováno. Z trajektorie střel, protože střela pochopitelně není střela řízená, když je vystřelená z pušky, to znamená, ona nemůže změnit úhel o 90 stupňů a letět úplně jinam. Tak to prostě nefunguje v té balistice. Takže kam je to? Já doufám, že se Slovákům podaří tohle to rozklíčovat a že nebudou pokračovat v té tradici toho nejasná a že skutečně tam se to objasní a nějakými metodami výslechu, prostě, které nějakým způsobem na toho pachatele zvolí, se doberou té pravdy. Zda skutečně jednal, protože to v něm uzrálo, že bude vraždit, když předtím prostě dělal jenom politický verbál, anebo jestli mu někdo tu vraždu poradil, potažmo kdo to byl a jde o to, aby ten člověk, který mu to poradil, soudu za to zaplatil. Navíc jsem se dočetl, že ten Juraj Cintula je v současné době ve vězenské nemocnici na psychiatrii, kde se zkoumá jeho psychický stav. A já se obávám, pane Skalický, aby se nakonec neprohlásilo, že ten člověk je nesvéprávný a že nemůže být souzen za něco, za co nemůže, že mu to našeptali nějaké tajemné hlasy a bojím se toho, aby se to nezakamuflovalo, i když v jeho 71 letech mu hrozí 25 let až do životí, tak ono to vyjde na stejno, že jo? No tak já si myslím, že v jeho případě to je do životí vždycky, ale nedomnívám se, že politická situace na Slovensku je taková, která by nahrávala tomu, že se přizná jaksi neoprávněně psychiatrická diagnóza tomu pachateli. Jestliže se mu přizná psychiatrická diagnóza, tak proto, že tu psychiatrickou diagnózu bude mít. A zase to něco říká o systému psychotestů. Přesně tak, ano. Jo, ano, to znamená, jestliže bude Cintula uznán jako psychiatrickou diagnózou, jako nesvéprávný, tak jak je to možný, na co jsou vlastně ty psychotesty a co dělají psychologové, protože ten člověk musí mít potvrzení od svého doktora, že je zdravý a musí mít na Slovensku potvrzení od psychologa akreditovaného, že udělal psychotesty a že je způsobilý pro držení zbraní. Tam je to, na Slovensku je to odlišné od nás, samozřejmě na tu bezpečnost, jak vidět, to vliv nemá u nás. Ten zločinec, který vraždil na Filozofické fakultě, tak měl pouze potvrzení od lékaře a bohužel teda samozřejmě naše orgány činné v trestním řízení stále tají to pozadí. To znamená, v našem případě neznáme ani motivy, neznáme ani jeho písemné projevy, ano, které měl, neznáme prostě možné selhání systému, to znamená lékař, psychiatr, komunikace mezi lékařem, psychiatrem, komunikace mezi policií a lékařem. Jo? Jestliže tam došlo k nějakému selhání, tak pochopitelně je úmyslně utajováno, aby toho šlo nějakým způsobem zneužívat a pochopitelně jestliže tam nějaké selhání bylo, tak to utajování toho selhání samozřejmě otevírá dveře případným dalším tragédiím. Za prvé a za druhý konspiracím. A ještě bych k tomu jenom dodal, to co je zajímavé, promluvila ta jedna matka té zavražděné, za toho zavražděného děvčete, ale pane Skalický, víte, co je zajímavé, možná, že vy to víte, ale já jsem to nikdy nedohledal. Já vím o tom, že byli napadeni, přežila to ta dcera toho poslance Richtera za ANO, ale že tam zemřel jeden chlapec, který přelez tu balustrádu, neudržel se a spadnul. Ale pak jsem tam viděl jenom takový útržkovitě, že tam byly mrtvé především děvčata. Nám se ani neřeklo, z těch 14 mrtvých, on byl 15. ten kozák, kolik bylo chlapců, kolik bylo dívek. Ani toto jsme se nedověděli. Nechceme vědět jména, ty nás nezajímají, ale pohlaví.
Protože jsem slyšel konspirační teorii. Já jsem sledoval víceméně ta oznámení o úmrtí těch smutečných nějakých tryznách, která se za ty oběti držely. A samozřejmě většinou to se jednalo o ženská jména. No. I vyučující, která tam zemřela, byla žena. Ano. Takže pochopitelně to mohlo mít i sexuální motiv. Přesně tak, a to taky nevíme. Ale pochopitelně očekával bych, že říkám, k vrahovi, mnohonásobnému vrahovi nemá mít nikdo žádný ohled, ale navíc je mrtvý, to znamená, jak je možný, že skutečně všechny ty věci kolem té události nejsou zveřejňovány a zveřejněny tak, aby bylo možné nějakým způsobem tu věc uzavřít i ve vztahu k těm obětem, které to přežili, a ve vztahu k obětem, jejichž rodinní příslušníci to nepřežili. Hmm. Tam je potřeba, aby ty lidi měli nějakým způsobem klid, aby se byli schopni nějakým způsobem s tou událostí vyrovnávat a asi se s ní nevyrovnají, a aby nějakým způsobem získali maximum informací o tom, co se jejich blízkým stalo. To znamená, jaký byl motiv toho pachatele, jestli to byla, říkám, sexuální nenávist, to tam je možný, protože skutečně, nebo je možný, že v tom daném místě, v tom daném čase se prostě tam vyskytovalo převaha žen. To je to tak další vysvětlení. Ale pochopitelně to všechno, na to všechno by nám měla policie, státní zastupitelství odpovědět, a samozřejmě příslušní ministři by k tomu měli dát okamžitě pokyny. Jo, o tom není žádný pochyb, a to už jsme říkali před 2 měsíci a před 3 měsíci v pořadech vašich, a říkají to prakticky všichni experti a všichni odborníci jaksi v této oblasti, že je potřeba nejdřív vyšetřit a zveřejnit a pak si z toho vzít poučení a případně nějakým způsobem koncipovat nějaká opatření, jestliže tam bylo systémové selhání, tak aby se nikdy neopakovalo. A navíc, pane Skalický, my nevíme vůbec tu souvislost, se řekla souvislost tohohle toho vraha s tím souvraždou v těch Klánovicích, ale nikde jsem se nedočetl o výslechu matky toho miminka. Nikde jsem se nedoslechl, a nedočetl, ne nedoslechl, to jasně, ale nedočetl, že by ji navštívila policie a že by ji vyslýchala nebo se jí ptala na podrobnosti. Zkrátka tam byl ještě jeden starší 15-letý kluk od té matce toho miminka a partnera toho zavražděného, a tou manžel tam se zavřela voda. A lidi, co bydlejí v Klánovicích a občas nás poslouchají, tak mi psali, že to tam je podivný, a rozvíjejí se tam všelijaké konspirační teorie. Pane Skalický, není to zajímavé, že se vůbec o tom nemluví? Že se nikdy neřeklo, co říkala na tu vraždu ta jeho partnerka, když jí zabili miminko? Ani řádka, zdá se mi to podivné. A to nechci ani říkat, že to byla Ukrajinka a že se tam v Klánovicích říká, to zase já tam nebydlím, nevím, já jsem to dostal jenom nějaký mail, že už tady vůbec ani není a že už je někde pryč. No, já si myslím, že to není úplně tak pravda, protože ta paní se vyjadřovala někdy v únoru v médiích a děkovala dárcům, protože došlo k tomu, že byla založena sbírka, kde se vybralo asi 12 milionů korun právě na oběti té klánovické vraždy. Takže žena, která přišla o dítě a o manžela, tak děkovala právě za solidaritu a s nějakým způsobem ujišťovala ty dárce, že víceméně ten svůj život jaksi nenechá úplně jako vyhasnout a že prostě si váží těch darů a té solidarity občanů. To znamená, není tam, že by tam byl výslech, není s ní reportáž, nicméně je to, média se tomu nějakým způsobem věnovala a není úplné ticho, a rozhodně ta žena v únoru 2024 žila v Klánovicích. Tak tohle mi nějak úplně uniklo, abych se vám přiznal. Jo, vyšlo to v víceméně
v iDnes, v novinkách, na Seznamu tuším něco bylo, jo, a byla o tom, že... Že se dělá nějaká sbírka, hned po vraždě vím, ale mám na mysli to, že se v únoru ta paní vyjadřovala, to mi uniklo. Ano, děkovala právě za ty peníze, které se vybrali, za tu částku na ty oběti toho trestného činu. No, vidíme, já říkám, to mlčení je tam, konspirace, jedou na plný pecky a je to všechno podivné. Já na rozdíl třeba Slováci tam velmi rychle, a mě to, já jsem to soukromě ocenil, že tam velmi rychle oznámili, že to nebyl osamělý vlk, pravděpodobně právě jak jste hovořil, tak to se tam také uvádělo, že 2 hodiny po jeho začení zmizí veškerá jeho korespondence na ten síti X a na Facebooku. Jo. Takže oni kontrolovali nebo manželku jeho a ona s tím počítačem neuměla, takže to musel někdo udělat. Přesně tak. Tam je otázka, jestli ta tlupa kolem Cintuly, jestli skutečně to byla jenom nějaká kecavá tlupa nebo nějaká kecavá sebranka a někdo z nich prostě tu špinovou práci toho smazání udělal z nějakého aktivismu, anebo jestli skutečně to byla nějaká tlupa, která ho naváděla k tomu trestnému činu, ujišťovala ho o něčem, něco mu slibovala. A tím pádem se stala spolupachatelem na tom pokusu vraždy. Já říkám, já doufám, že to Slováci vyšetří. Ta politická situace na Slovensku je diametrálně odlišná od politické situace v České republice, protože tam skutečně prostě ty lidi zvolili. Takže tam ta tendence prostě k tomu utajování, bych řekl, že v současné době na Slovensku nebude. Nebude, přesně tak, ano. Další věc. Já jsem kdysi četl knížku Miloše Hubáčka Kdo jede na tygru. Je to o tajných službách a tam se právě psalo, že ty nájemní vrazy, tam byla taková, doporučují těm svým následníkům, když se střílí z bezprostřední blízkosti v davu, nesnaží se zvedat ruku se zbraní tak, aby stříleli na hlavu, ale mají střílet do břicha, pokud možno několikrát, protože tam je 95% jistota, že ten člověk několikanásobný průseb břicha nepřežije. A tady tenhle ten člověk během 3 vteřin prej vypálil 5 ran a dostal, 2x ho střelili do břicha, 1x ho střelili do ruky někam, takže 2 střely asi šly úplně někam mimo. Ale nesvědčí to taky o něčem, že věděl, že má střílet do břicha? Takhle, na druhou stranu nikdo nemůže vědět, do jaký míry by pan Fico opatrný a jestli si tu neprůstřelnou vestu, která vypadá jak nátělník, tak jestli si ji vezme nebo ne. Ve chvíli, kdyby si ji vzal, tak samozřejmě by to bylo bolestivé, ale nebylo by to životohrožující a prakticky žádný následek vážnější by tomu politikovi ten zločinec nezpůsobil. To znamená, tam jediná jistota, která je, tak to nám předvedl vrah jak Roberta Francise Kennedyho, tak vrazy Johna Fitzgeralda Kennedyho, ta střelba do hlavy. Ale to bylo... Tam pochopitelně ta ochrana není a tento poškození mozku je vždy fatální. Když ten člověk přežije, tak potom víceméně, jestli bude v nějakém vegetativním stavu, tak stejně nebude moc schopen vykonávat práci politika. Zatímco ve chvíli, kdy někdo dostane zásah do břicha a přežije to, tak to ty kognitivní schopnosti většinou neovlivní, to znamená, bude v té politické práci nějakým způsobem pokračovat, když se ho nepodaří zavraždit. Takže je to samozřejmě jaksi hrava bank, ale ve chvíli, kdy bude ten vrah dobrý střelec, tak samozřejmě to, že se trefí do trupu toho politika, je velmi pravděpodobné.
Ale to, že ten politik bude vybaven nějakou jaksi ochranou vestičkou, je taky velmi pravděpodobné, takže pochopitelně samozřejmě nikomu nemůžeme jaksi dávat rady, jak vraždit lidi. Jo. To jako v žádném případě nebudu dělat, ale nemyslím si, že prostě ta rada je z pana Hubáčka, jestli je jako správně nebo ne. Tak ono to je taky, pane Skalický. Samozřejmě ta ano, knižka, ty kevlarové vesty nebyly před 30 lety. Přesně tak, to je knižka ze 65. roku, tak nějak. Jo, takže to už je starý. Ale chci vám říct jednu věc. Ptát se, po zkušenostech z Handlové nebudou už dneska ti naši politici, jakmile půjdou na veřejnost, nosit ony vesty? Já bych se tomu vůbec nedivil. Je to jejich rozhodnutí a víceméně tady je jeden aspekt. Naši politici nejsou až tak politici, jako spíš loutky. To znamená, politická změna, jaksi jejich odchodem, by stejně nenastala. Takže jako ta situace na Slovensku je naprosto diametrálně odlišná. Fico je politik, který má nějaký svůj politický program a něco razí, jo, ať s tím souhlasíte nebo nesouhlasíte, tak prostě zatím něco je, zatímco to, kdo nám vládne tady, tak to víceméně oni dostanou něco na papírku, něco přednesou a často třeba ani nechápou obsah těch slov, jo. Teďka nám, jak si Petr Pavel na Hradě radí přijmout euro, chce, aby volili 16-letý, naopak nechce, aby volili staří zkušení, kteří něco umí. Takže prostě já si myslím, že ten člověk vůbec nechápe, co říká. Jo? To je prostě tak jako, to není žádné, to není politik. Takže samozřejmě, jestliže si budou o svoji bezpečnost pečovat tímto způsobem, je to jejich rozhodnutí a ale nedomnívám se, že jsou ohroženy. A další věc, víceméně berme to tak, že ti jaksi političtí odpůrci té současné vládní garnitury tady dozimetrem nazývání dezoláti, tak jsou většinou velmi mírumilovní lidé, kteří respektují zákony, respektují víceméně práva ostatních, respektují třeba výsledky voleb. Jo, to znamená, že tady, když se byť jaksi zásahem ústavního soudu, podle mě naprosto protiústavním, tato garnitura tady dostala k moci, tak nikdo žádný virvály, násilnosti nedělal, nikdo nikde nic nezapaloval, nikdo nikde nic neničil, nic se nedělo. Žádný peníze ze zahraničí na to, aby někde dělal nějaký virvál, nechodili ani z Číny, ani z Ruska, ani z Mongolska odnikat, jo. A byl klid. To znamená, dezolát je mírumilovný člověk, který nějakým způsobem respektuje právní řád. Ve chvíli, kdy pan Babiš tady vládl způsobem, který se tomu globálnímu organizovanému zločinu nelíbil, protože třeba tenhle pan Babiš na začátku toho svého volebního období, než přišel ten covidismus, tak tuhle svou republiku nezadlužoval, tak tady by vyrval prakticky denně nějaký, že jo? A peníze za zahraničí a sponzoři místní, kteří nějakým způsobem sponzorovali ty virválisty a podobné věci a byla tady destrukce té společnosti, byla tady agrese. Když čtete příspěvky na Facebooku nebo na X, na bývalém Twitteru, tak agresivní jaksi nadávky z prostotu, taková ta deklarovaná příslušnost k té největší spodině k té Luxe, tak to tam vždycky přednáší ti správní v uvozovkách, to znamená ti, kteří podporují tuhle vládnoucí garnituru a vystupují proti nám dezolátům. Jo, zatímco my, dezoláti, většinou, samozřejmě jsou i mezi námi výjimky, vystupujeme kultivovaně, civilizovaně, s nějakou dávkou ironie, humoru a tak dále, tak ne, tam jako někdo třeba prezentuje na síti X nějaký odlišný názor na to šílené vraždění na Ukrajině, a na něj se sesype, nevím, jestli to je už AIčková automatika, anebo jestli jsou to skutečně prostě tyhle ty fašizující fašisté,
tak začnou prusácký aktivisto, prusácký šmejde a podobné věci. A tenhle ten hnojomet se tam spustí té čtvrté cenové skupiny právě z těch jakoby v uvozovkách správných názorů, to znamená prorežimních, jaksi protičeských, jo, protinárodních a tak dále. Takže já si myslím, že to nebezpečí politikům u nás nehrozí. Za prvé proto, že samozřejmě nejsou to politici, a za druhé proto, že ta oponentura, která tady je proti ním, je civilizovaná a myslím si, že mezi těmi, kteří je nemají rádi, a kteří nesouhlasí s tím, co tady provádějí s touto zemí, nejsou prostě idioti typu Juraje C. Ale přece jenom jsem jednu změnu pozoroval, pane Skalický. 24. května měl meeting na Václavském náměstí SPD, byli tam zahraniční hosté, nedostavili se ani Marine Le Pen, nedostavil se ani Matteo Salvini, ani Geert Wilders, poslali tam svý zástupce. Nicméně byli tam ty zahraniční hosté přece jenom, byl tam bývalý ředitel Frontexu, který přešel úplně na druhou stranu. Když zjistil, co to je za svinstvo Frontex, tak z toho utekl a proti tomu bojuje. A já jsem, my jsme tam dělali přímý přenos, a já jsem, protože to dělala Soňa tam u toho zařízení byla, tak jsem koukal do těch lidí, co tam byli za těma zábranama. Nepočítám ty sekuritáky, jo? Ty tam dělali jenom takovou stafáž. Ale víte, co jsem si všimnul? Mezi tím prvními řadami toho davu stálo několik mladých chlapů. Nevšiml jsem si, že by měli v uších naslouchátka. To jsem si nevšiml. Ale oni vůbec nekoukali na to pódium, ale pořád koukali zprava doleva, nahoru, dolů a furt byli jakoby ve střehu. A bylo jich tam asi 5, co jsem napočítal, takových lidí, kus od sebe. Jo, byli to všechno lidi okolo 35 let. Nevím, možné, že už by ti tajní policisté raději se zamíchávali do těch prvních řad, aby se něco podobného nestalo? Ale to je běžná praxe ve všech zemích, kde hrozí nějaké riziko, tak se to děje. Takže jestliže to dělají, tak samozřejmě je potřeba jim za to poděkovat a pakliže to nesklouzne k tomu, že budou lidi perzekováni za nějaké verbální projev a šmírování a podobné věci a bude tam skutečně prostě ta policie dělat dozor typu hlídám, kdo má jakou zbraň, kdo případně co tahá a kdo koho ohrožuje, nůž, klacek, tyč nebo něco podobného, nebo ta střelná zbraň, tak pochopitelně patřím za to poděkování, ať to dělají. Pochopitelně ta situace v Evropě je po tom pokusu o vraždu pana Fica rozjitřená a lidi můžou přijímat, nebo ty bezpečnostní složky můžou přijímat nejrůznější opatření, některá můžou být i přehnaná. Jo? Samozřejmě tam není, jaksi, nejsme schopni nějakým způsobem změřit to riziko a ve chvíli, kdy to riziko oni nepokrejí, tak za to budou kritizování, potažbo bude třeba někdo potrestán, takže to radši třeba přežene. Jo? To znamená, že radši těch policistů tam vyšle víc, radši bude sledovat víc věcí, než aby něco zanedbal a aby k něčemu došlo. Samozřejmě další věc je, že tady může pochopitelně dojít k nějakým provokacím. Že jo? To znamená, to nemůžeme vyloučit, že tady budou nějaké zpravodajské hry, které můžou vyprovokovat nějaký incident, zejména třeba na akcích, jako je strana SPD. Podívejte se, co se děje v Německu. Máme 14 dní do voleb evropských a je tam štvanice na AfD. Já jsem zvědavej, kolik z těch takzvaných důkazů, které v médiích vytékají na Bystroně a na další lidi AfD, kolik se jich prokáže. A co všechno bude fake a co všechno bude samozřejmě podvod. Jo? To je přeci, jako jsme měli Kubiceho blábol, který samozřejmě udělal z Paroubka
pedofila, ano, ano, a sledy dalších lidí. A ten jsme měli ke zvrácení voleb a k tomu, aby tady se Kalousek stal ministrem financí, aby Bakalovi vypral prachy. Že jo? Ano. Reforma veřejných financí byla o tom, že víceméně bylo možné vyprat za malý peníze, bylo možné vyprat prostě peníze získané trestnou činností. Že? A takže pochopitelně teďka samozřejmě je nástup vlasteneckých stran, AfD je jedna z vlasteneckých stran v Německu, tak máme tažení proti AfD. Já se nedivím, že tam nebyl Salvini, já se nedivím, že tam nebyla Madame Le Pen, protože pochopitelně očekávají, že zpravodajské služby, které jsou bohužel v moci toho globálně organizovaného zločinu, to znamená, ty neslouží těm lidem v těch zemích, ale ty slouží prostě těm zadavatelům, těm zločincům, takže samozřejmě udělají další štvanici na tyto vlastenecké strany a SPD musí počítat s tím, že v nejbližších dnech třeba bude štvanice na SPD, že se zase něco jakoby najde, co se potom zase třeba neprokáže, viz paroubek pedofil, ne, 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 ne. Já nevím, co tam ještě bylo, takže Bystroň teďka údajně přebíral nějaký 400 tisíc korun, přepočtu 20 tisíc euro, nebo kolik to mělo být od nějakého ruského subjektu. Pochopitelně já chci vidět, jak se to prokáže, jak se to odsoudí u soudu, chci vidět, jak se k tomu Bystroň přizná. Takže teď je to flusnutí, předvolební flusnutí v období, kdyby měly být zakázány pod neuvěřitelnými tresty jakékoliv tyto akce, protože tyto akce jsou pouze manipulací s veřejným míněním k ovlivnění voleb. Ano, přesně tak. A my o tom budeme mít v pátek tento týden speciální pořad se Zdeňkem Chytrou, ale pane Skalický, já už to můžu, nebo řeknu už teď, jeden z důležitých faktů. Německé tajné služby, právě protože se jednalo o dvojku do Evropského parlamentu, německá kriminální finanční policie prošetřovala Bystroně, aniž by se z toho udělal poprask. Výsledek byl, že veškerý jeho majetek je získaný legálně a zdaněný. Samozřejmě, ale Bundesnachrichtendienst, spolková zpravodajská služba, pravděpodobně dostala od toho globálního organizovaného zločinu, dostala úkol diskreditovat AfD, aby nedošlo k nějaké společenské změně v rámci eurovoleb. A ty eurovolby jsou pro nás zatím bohužel jedinou šancí na nějaké zlepšení situace, protože český občan díky manipulacím a neústavnímu zásahu ústavního soudu tu šanci tady v roce 2021 úplně promarnil a nás už může zachránit pouze změna zvenčí, to znamená, jsou dvě věci, které jsou pro nás rozhodující. Jedna věc je eurovolby, že Evropská unie změní své směřování, popřípadě se rozpadne z té, nebo změní směřování z té fašistické galerky, která tam je, na nějaký rozumný konglomerát a že ve Spojených státech vyhraje Donald Trump, který ať je svůj, ať má svoje mouchy, ať má svoje nedostatky, tak je to politik, nikoli loutka. Ano. To znamená, i ve Spojených státech je to o riziku zavraždění třeba Donalda Trumpa, protože představuje politika, zatímco jestliže zavraždíte loutku Bidena, no tak tak nastoupí Kamala, že jo, a potom někdo a budou to tyhle si hadroví panáci tam prostě budou mlejt svoje, oni nebudou vědět, čí jsou, oni nebudou vědět, jak se jmenujou, ale jen to jedno, protože prostě oni stejně dostanou napsáno a popřípadě to za ně řekne nějaký konferenciér, když nebudou schopni se vyjádřit a to jsou prostě loutky, jejíž případné zavraždění naprosto nic nemění, to znamená, nemá cenu se tím jakkoliv vysilovat. Přesně. Bohužel, tak, přesně v případě tak. Donalda Trumpa tam vidím riziko, že dojde k útoku na jeho osobu, pakliže nebude ten globální organizovaný zločin ho schopen eliminovat jinak, například tím trestním procesem kolem peněz té pornoherečce, té kritika se odebrala porota na poradu, že jo, tak se to dopadne. A další samozřejmě velmi ohrožená osoba je Robert Francis Kennedy Jr., syn zavražděného kandidáta na prezidenta Spojených států z roku 68.
tak to je nezávislý kandidát a domnívám se, že kdyby tam jaksi měl nějakou šanci ve volebních preferencích, tak zemře jako jeho otec. Ano, ano, tam je velká pravděpodobnost, protože jinak k tomu Kennedymu, Johnovi Kennedymu, tak je velice zase, člověk si musí dávat dohromady skládanky. John Fitzgerald Kennedy se chtěl vzepřít diktátu Fedu a tisknutí jejich dolarů. To vůbec vláda ani prezident Spojených států neovlivňovali. Tak začal vydávat a přivydal usnesení nebo začal vydávat červené dolary. Vytiskl jenom první sérii těch asi za 3 miliardy nebo miliony, já si teď nejsem jistý, červených dolarů a okamžitě potom, ani to nestačilo jít do oběhu, ho varovali před Dallasem, on tam jel a přišel o život. Za 2 dny, za 3 dny šly ty červené dolary do stoupy a už se k tomu nikdy žádný prezident nevrátil. To bylo takzvané nařízení 11110 a bylo to o vydání takzvaných stříbrných certifikátů. To znamená, to bylo v době, kdy dolar byl plně směnitelný za zlato, ano, v kurzu ano. 35 dolarů, i když ta plná směnitelnost byla velmi limitovaná, protože to měly pouze vlády, nikoli v občané. Občané v té době měli zakázáno vůbec držet zlato, to bylo jako komunistů tam. A samozřejmě vládám to vojenská moc Spojených států většinou vždycky rozmluvila po hrušku nějaké agrese. Jo? To znamená, že sice ta směnitelnost deklarována byla, ale moc nebyla. Takže ale každopádně, když se tiskly dolary, tak bylo potřeba nějakým způsobem deklarovat, že jsou něčím podložený. Spojené státy nějakým způsobem deklarovaly podložení těch tisků mimofedových dolarů, jako státních peněz s stříbrem, takže to byly stříbrné, stříbrem jaksi jištěné nebo stříbrem podložené dolary. Teď už mimochodem peníze jsou podloženy ničím, protože si můžeme jich dělat pořád. Teďka jsou, jako my jsme si kdysi za komunistů dělali srandu, že proč je 10 koruna hnědá, že jo? Ano. Takže teď je to daleko horší. A je to o tom, že skutečně je to jedna z variant, to zpětnutí Fedu je jedna z variant jaksi motivu zavraždění Johna Fitzgeralda Kennedyho, ale těch motivů je víc. Jo? To znamená, říkám, nevím, jestli se my nebo naši potomci někdy dozví skutečnou pravdu o pozadí vraždy Johna Fitzgeralda Kennedyho. Přesně tak. Já teda nevím, jenom se modlím, aby něco podobného nepotkalo Donalda Trumpa, protože já jsem přesvědčen, pane Skalický, o tom, že by nám to tady v Evropě, jeho zvolení, že by nám tady v Evropě hodně pomohlo. Tak samozřejmě pomohlo by celému světu, že jo? Protože pravděpodobně by nepokračovala válka mezi Západem a Ruskou federací na účet Ukrajiny. Ano. To Donald Trump se opakovaně vyjádřil, že by to dokázal zastavit, i když nevím, jestli během 24 hodin, ale určitě by to zastavil. A tím pádem samozřejmě by došlo k eskalaci napětí celkově. Ale otázka je, jestli Donald Trump by takové opatření přežil. Já se domnívám, že v současné době ten globální organizovaný zločin sází na to, že Trumpa eliminuje těmi pseudoprávními prostředky, to znamená, že utancuje těmi soudy a tou buzerací a tak dále. Taky je mu asi 77 let, to znamená, není to nejmladší člověk a tolik toho elánu mít nebude. A ve chvíli, kdy se to nepodaří, tak tam mám vážnou obavu, že tam k nějakému pokusu jaksi o zbavení života dojde. Jo? No, ale pojďme. Otázka je samozřejmě, jak bude připravena jeho ochranka, jak bude on opatrný, jestli on bude nosit správnou vestičku, jestli nějakým způsobem bude prostě, nebo jestli ho zasáhne nějaký odstřelovač z kilometru, opravdu jako těžko spekulovat. Samozřejmě takový osud nepřeju ani Donaldu Trumpovi, ani nám. Tak vážení posluchači, pane Skalický, máme 20. hodinu. My si dáme teď 4 hodinku přestávky, ale vy můžete už teď psát na pana Skalického k tomuto tématu dotazy na známý telefon 731 720 756. A ve 8:45 se zase, pane Skalický, těším na slyšenou. Děkuji a těším se také. Máme po přestávce a já volám pana Jana Skalického, slyšíme se.
jsem u přijímače. Takže ještě jednou dobrý večer. Pane Skalický, tak to může být, že skutečně to asi někdo hacknul. Jo, protože... Já jsem o tom přesvědčen, že Svobodné rádio měl jaksi hacknuté stránky. Jak už jsem říkal, jakákoliv špinavost je jaksi možná, blíží se volby, je potřeba nějakým způsobem eliminovat síly, které jaksi se tomu globálnímu organizovanému zločinu protiví. Takže Svobodné rádio asi mezi ně patří, což je určité vyznamenání pro něj, ale bohužel... To, že na stránkách Svobodného rádia momentálně je poměrně nechutné, nesou nechutné odkazy na nějaké prostitutky, tak to samozřejmě. A už teďka mi to naskočilo, že už to je v pořádku, tak pravděpodobně se vám to podařilo odstranit tu závadu. Teď mi naskočilo Svobodné rádio jako skutečně Svobodné rádio. Takže tam to někdo, tak jenom pro naše posluchače, někdo nám tam hacknul naše stránky a objevovalo se nám tam najednou porno. Takže Svobodné rádio určitě porno nevysílá, takže to vám na to můžu dát jet, a takže to opravdu není naše vina. Takže... Navíc, pardon, doplním jednu věc, kdyby náhodou Svobodné rádio vysílalo porno, tak bude elegantní a ne tak nechutné, jako co tam bylo. Já jsem si na to teďka jen na chvilku kliknul a ono to chtělo, abych to otevřel, já to teda ani neotevírá radši, jo? To byl asi virus taky, jo, současně. Ano, přesně, taky to byl nějaký virus. Takže zafungovaly asi ty ochrany nějaké. Takže jenom tak, vážení posluchači, kdyby náhodou se vám to stalo, tak prosím vás, jsou to snahy zdiskreditovat Svobodné rádio, zdiskreditovat naše pořady s našimi skvělými hosty a my s tím nemáme co společného, takže tomu nevěřte. Tak teď jdeme ještě na jedno téma, pane Skalický, než se dostaneme k otázkám. No, ono jich tady ani moc není. Dneska jsem se dočetl, že už před skoro rokem objevila ta ochranka sněmovny na veřejném klozetu vedle kanceláře předsedkyně sněmovny Pekarové, tak objevila, slyšeli tam nějaké klepání. Tak se tam šli podívat a zjistili tam, že tam je opravdu, jsou tam zbytky prášku, tak ho dali na analýzu. Analýza potvrdila kokain. Bylo ticho po pěšině, nikomu se to neřeklo, až teďka se to nějakým způsobem profláklo. Ale já vím od našich hostí z parlamentu, že tam jsou bezpečnostní kamery. Takže jsem přesvědčen, pane Skalický, že kdyby to ten kokain šňupal někdo z opozice, a to ať z ANO nebo z SPD, takže už by to měli, panečku, média dávno ano, k dispozici. Ano, že by došlo ke správnému úniku správných informací, ano. Ale bohužel doba jde dál a v současné době už nelze vyloučit ani prefabrikovaný video, kdy se umělou inteligencí vytvoří. To znamená, že tady skutečně jsou rizika pro všechny, třeba i pro ty členy AFD, že skutečně ty důkazy budou fabrikovány tam skutečně bude třeba důležité, že ten člověk bude muset prokázat, že byl v té době jinde, kdy měl třeba něco přebírat, protože pochopitelně ta doba jde dopředu a tak jako v současné době už je celkem snadné vygenerovat nahrávku. Já třeba jsem úplně zíral jeden známý, nějakým způsobem připomínal výročí Karla Kryla a zadal umělé inteligenci složit Krylovou písničku. A oni to udělali. A vy to nepoznáte o to, že to o životě Kryl napsal a že to je napsaný před dvěma měsíci. A zaspívaný před dvěma měsíci Karlem Krylem. Jo? Ano. To znamená, my víceméně, já vám to když tak pošlu pro zajímavost, toho pseudokryla, není to kryl, ale má to takový nádech jakoby krylovského protest songu, je to nějakým způsobem prostě krylovský hlas, krylovský doprovod a je to prostě člověk, který nezná tento příběh, tak samozřejmě si bude myslet, že to je objevená nahrávka Karla Kryla. Není. Je to umělá inteligence. Tak jako umělá inteligence uměla stvořit písničku Karla Kryla, tak samozřejmě stvoří nahrávku, libovolnou,
o čem si budeme povídat, a zrovna tak už bude schopná stvořit video. Na YouTube jsou jaksi AIčkové umělé osoby, které s vámi komunikují. Já jsem minule připomínal, je tam jakási jakoby, jako Ukrajinka, hezká, milá, milá příjemná ženská, která tam vypráví nějaké věci, a je to AIčko. Přestože to je, je to prostě vytvořený počítačem, a existuje, jak si třeba může být řada mužů, kterým bude tato dívka imponovat a třeba se do ní virtuálně zamilují, ale prostě je to, zamilují se prostě do jedniček a nul. Takže ta rizika tady jsou samozřejmě, a tím pádem je potřeba maximální opatrnost a je potřeba nějakým způsobem počítat s tím, že teda nejen, že bude, kdyby teda šňupal koks někdo z ANA nebo někdo z SPD, takže pochopitelně to všichni přivítají a ta nahrávka okamžitě uteče, ale že tady je riziko, že třeba někdo tu nahrávku časem vytvoří, tak jak to, jak ta technologie půjde dopředu. Jo? To je, to, toho se bojím. Jako to, že někdo udělá chybu, to se může stát a musí za tu chybu nést důsledky, ale tady hrozí, že někdo ponese důsledky za chybu, kterou v životě neudělal. Přesně tak, a mně už se to stalo. Bylo to sice před umělou inteligencí a neumělé, ale už se mi tady, a my víme, od koho to vzešlo, snažili udělat, že z mých pořadů, jak mám celou řadu, tak si vystříhali a sestavili úplně jinak smysl slov, které jsem říkal, a pustili to na YouTube na pod naším falešnou značkou Svobodného rádia. Ano, ale připravme se na to, že umělá inteligence tento náš rozhovor prostě sprzní tak podle požadavku toho zadavatele, takže bude naprosto nepřijatelný, bude dehonestovat moji osobu, bude dehonestovat vaši osobu, pokusí se třeba vyvolat nějaké trestní stíhání za nějaké šíření nějaké nenávisti nebo něčeho podobného, i když jako zase kdo mě zná a tak dále, tak jako pochopitelný, že prostě tohle ve mně nenajde, ale jako připravme se na cokoliv, protože to zneužití toho počítače v současné době ty možnosti prostě vyrostly do obludných rozměrů. A tady máme jedinou šanci, že protože my máme veškeré naše pořady, které tady máme, také máme uschované, že můžeme potom dát jako rozdíl ten pořad, že my vysíláme živě. To znamená, že pokud by ta umělá inteligence tento náš pořad chtěla nějakým způsobem zprznit, tak my máme doklad, jak to skutečně vypadalo. Pakliže ovšem k tomu vašemu archivu nevedou dráty. Pakliže k němu vedou dráty, tak si dokážu představit, že ten archiv se může taky změnit. Bacha na to. Takže to budeme muset ukládat ještě zvlášť. Tak, na disk a někam do trezoru, do banky. Náma. Protože a samozřejmě tam ve chvíli se změní něco nebo na disk a někam, kde o tom nebude nikdo vědět, že to tam je. To je ještě jistější. Je to ještě jistější, budeme to muset dělat, protože... Vlastně ano, je na to komu vůbec dráty, protože ve chvíli, kdy se na ten váš archiv dostanu po drátech, no tak samozřejmě jeden soubor smažu, druhý soubor tam nahraju, bude se to tvářit jako originál. Ano. No, je to svinstvo, co se tady v tomhle tom teďka děje, a ta globální moc sáhne na všechno, aby se mohla udržet u moci. Takhle, tady samozřejmě to je, o čem to je, proč máme víceméně prakticky v celé Evropě loutkové režimy, proč máme tu eurochuntu jako loutkový režim, že jo, to jsou, z části jsou to debilové, z části jsou to lumpové zloději jako Lejenová, že jo, tak dále. Tak to je skutečně o tom, že je potřeba, nebo že tady snaha zavést ten nový světový řád, to znamená, je tady nějakým způsobem apetit po světovládě. A ten nový světový řád nelze zavést proti vůli lidí. Ve chvíli, kdy ti lidé prostě to nepřijmou a budou proti tomu klást odpor, tak to fungovat nebude. Takže tady se vytváří situace, aby lidi začali to poptávat. Aby začali poptávat změnu. Jo? A ty lidi budou poptávat změnu tehdy, jestliže se podaří zničit tuto naši společnost. Ne. A proto se děje všechno, co se děje. Proč se děje Green Deal? Řada lidí říká, že jestliže bude realizován Green Deal, neboli zelená sebevražda, tak dojde k bídě,
dojde ke kolapsu Evropy, ano, dojde k rozbití naší životní úrovně, naší společnosti jako takové. Ale já jim říkám, bacha na to, vy zaměňujete příčinu a následek. Tady je cílem tuto společnost rozbít a ta zelená sebevražda je nástrojem jedním z mnoha nástrojů, jak tu společnost rozbít. Takže to není, ta katastrofa nebude důsledkem Green Dealu, ale Green Deal je prostředkem, jak té katastrofy dosáhnout, stejně jako válka na Ukrajině, stejně jako import těch vetřelců do Evropy umělý, a nebo do Spojených států, to samý, tam je to samý, nebo jako proces zadlužování, jako cesty k finančnímu kolapsu v prostředí těch vynucených fiat měn, které nejsou naprosto ničím krytý, podněcování odborů, aby neustále chtěli zvyšovat mzdy a pak se všichni dívíme u sezníka, že jo, vytváření sociálního kreditu, toho covidismu, který tady byl, ty arogance toho covidismu, to všechno jsou nástroje ke zničení této společnosti, to znamená, jestliže těmito kroky dochází k poškozování společnosti a lidi, kteří mají odvahu, to říkají, že bacha na to, tady děláte něco, co povede k zničení nebo k vážnému poškození té společnosti, energetická krize, odpojování se od zdrojů z Ruské federace a tak dále. Víceméně demokratizace plynu, to znamená, že my nějakému překupníkovi platíme za to, že on ho z Ruska koupí a nám ho prostě přeprodá, že jo, za mnohonásobnou cenu. Potom ta infiltrace justice, že jo, to je teďka ten ústavní soud, který nějakým způsobem nám tady diktuje, aby prostě se mohl každý prohlašovat za co chtěl, co se týče pohlaví, že jo. Jestli jste sledoval ten rozsudek, je to minulý týden. V současné době, když někdo se chce jaksi prohlásit za jiné pohlaví, tak musí prodělat operativní změnu toho pohlaví. Podle ústavního soudu to nebude třeba. Já vůbec nevím, tak ta justice je natolik křivá, ať už se jednalo o ten volební zákon nebo o tohleto, ústavní soud teďka samozřejmě zrušil omezení platů soudců, ale samozřejmě podrbání důchodců schválil, to byl prostě naprosto křivý pohled na věci. A teďka ten ústavní soud víceméně řekl, že poslanci mají vymyslet jiný zákon a že víceméně se bude možný prohlašovat za jiný pohlaví. Jo, to je taky cesta k destrukci, k zničení té naší společnosti. Bude možný se prohlašovat za jiný pohlaví, aniž byste prodělal tu chirurgickou změnu. To znamená, teoreticky, když budu mít nastoupit do výkonu trestu, protože jsem loupežník a vrah, tak se prohlásím za ženu se svým nádobíčkem, který bude netknutý, a nechám se zapřít do ženského kriminálu, no potěžkoště teda. Jak vězeňská správa zajistí bezpečnost těch vězněných žen? To jo? Už se ale stalo, pane Skalický. Já vím, ale ne u nás. Ne u nás. Teďka ústavní soud uzavřel cestu, aby se tyhle věci tady děly u nás. Přesně tak. To znamená, my buď lumpárnu, jako vyčúranost to nazvat, nebo grázlovství, samozřejmě, nebo duševní poruchu, my krejeme rozhodnutím ústavního soudu. No je to hrozný. To je cesta do pekel. To nám tady, justice nám tady pomáhá dláždit tu cestu do pekel, té destrukci té společnosti. Jo? To znamená, tady skutečně je komplex, naprosto široký komplex, přes teďka se hovoří zase o změně osnov, to znamená debilizace toho národa, změna osnov na školách, omezení matematiky, likvidace dějepisu. O čem to je? Tak se dějepis, samozřejmě, kdo nezná vlastní dějiny, tak své chyby si zopakuje a velice snadno se s tím národ nemanipuluje, děláte si s tím, co chcete. Zlikvidujete-li matematiku, tak matematika je základem všech normálních věd. A děláte fyziku, chemii, biologii, ekonomiku, tak samozřejmě skončíte u matiky. Ano. Ve chvíli, kdy neumíte matiku, nejste schopný ničeho. Jste schopný maximálně práce ve mzdě. Že jo? Protože prostě, anebo kecat na nějaký neziskovce, nějaký politolog. Že jo? To je taky, nemusí umět matematiku, to může být jaký blbý, jak to jde. Ale jinak je to, jinak, takže samozřejmě zase ministerstvo školství útočí na matematiku, útočí na dějepis a chce rozšířit výuku toho takzvaného environmentalismu, to znamená, chce rozšířit výuku toho oteplovačského náboženství. A jestliže se rozšíří výuka náboženství, je to zase jenom náboženství, je to lež, je to podvod, je to nástroj ke zničení naší civilizace, tak pochopitelně to omezí jakékoliv zkoumání těch jevů, který bychom na poznání té planety, těch dějů na planetě měli vědět. Jo? Kdyby prostě těmhle těm nesmyslům věřil, kdyby věřil, já nevím,
jak se jmenoval, no, vypadlo jméno. Kdyby Benjamin Franklin a Prokop Diviš, vynálezci nezávislí na sobě hromosvodu, věřili, že bouře je hněv boží, tak nám doteďka hořily baráky po zásahu bleskem, že jo? Ano. A jestliže ty děti, potažmo dospívající, potom budou věřit nějakému otepovařskému náboženství, tak samozřejmě v životě tady nikdo nebude zkoumat jevy na planetě, rozumně, vědecky, který tady k těm změnám, který můžou být katastrofální, vedou. Naše současná věda vůbec není schopná vysvětlit, proč na Sibiři najdou mamuta, který má v žaludku nestrávenou trávu. Jo? Tady se žvaní o tom, jestli za 100 let se teplota zvýší o 2 stupně, samozřejmě jsou to všechno nesmysly a cucaný z prstu a podvody, ale nedokážeme vědecky vysvětlit, jak to, že mamut žral trávu, květinky, kytičky, bylo teplo, krásně sluníčko, něco se stalo a na 20 000 let zamrz ledu a nestačil ani schnít. To znamená, ta změna, která toho mamuta zakonzervovala s tou trávou v žaludku, proběhla v řádu hodin, maximálně dní. Ano, musela být rychlá. A my na to čumíme jako zjara a samozřejmě v rámci oteplovačského náboženství my nahradíme vědu náboženstvím a tím pádem vezmeme možnost tyhle ty věci, které se na planetě už staly a které se mohou někdy stát znovu, tak my bereme možnost je zkoumat, protože pochopitelně to nahrazeno náboženstvím. Takže do toho naše politická garnitura, i když je těžko to nazvat garniturou, bo je to garnitura, ale jako politická, no, tak nám řekne, že kdo nevěří na oteplovařské náboženství, potažmo kdo nevěřil na covidismus a kdo nevěřil na tečku, na pokus na lidech, tak je to proruský stanovisko. No, jo? Přesně, to je skutečně, to je na hlavu, to je neuvěřitelné, co se děje. Takže je potřeba to brát v tom kontextu a ten kontext je o tom, že skutečně tady ta civilizace musí být poškozena natolik nebo zničená, aby u lidí vznikla poptávka po tom novém světovém řádu a tím pádem, aby teda mohli být tím novým světovým řádem zotročeni, nahnáni do těch 15-minutových měst, aby byl lídán každý jejich nákup, každý jejich dění, každý jejich pokus o nějaký odpor, aby mohl být potrestán, aby mohl být nějakým způsobem zlikvidováni a ve finále, aby prostě, když jim vyprší jejich čas, aby mohli být klidně zavražděni formou nějaké eutanázie. Ano, jo? A o tom to je. To znamená, tady skutečně je komplex zla, který nějakým způsobem, aby mohl se uplatnit, tak musí tu naši společnost zničit a všechny ty jevy, které nějakým způsobem tady sledujeme, tak ty mají ten společný jmenovatel, zničení naší společnosti. Tak je to úplně tak, jak říkáte, a já se teď dostávám k SMS-kám a hned první SMS-ku budu muset reagovat nejdřív já a potom vy. Ano. Zdravím, chtěl bych se zeptat pana Skalického, proč na té jejich kandidáce do eurovoleb není Josef Skála, Marek od Pardubek. Ostatně PS si myslím, že z NATO a EU je potřeba vystoupit a co nejdříve a euro nebrat. Pane Marku od Pardubek, na kandidátce stačilo je Jan Skalický, ale je to člověk, který kdysi dávno byl v nějakém, tuším, v Topce nebo kde, pak se odpojil a je to člověk, který politicky působí v severních Čechách a je to schodamén. A poznáte ho podle toho, že je fousatej? Ano, poznáte ho podle toho, že Fousaté dělal na ministerstvu dopravy, dělal vodní cesty, ano, je to, tuším, že propagátor dolu, to znamená Dunaj Odra, Labe Odra, kanálu, ale říkám, je to jiná osoba, je to expert přes vodní dopravu a tuším, že je to nějaký zastupitel za Ústecký kraj. Tak ten tam je na kandidáce, ale ne pan Skalický, který tady u nás vystupuje, bezpečnostní expert. Tak. Takhle, já jsem pravičák a rozhodně mě by s uskupení stačilo. Bych samozřejmě, přiznávám naprostou právo na úspěch a na existenci, ale je to levicové uskupení a mě byste tam nenalezli. Kdybyste mě na nějakém uskupení nalezli, tak by to bylo pravicové uskupení, to znamená třeba v Trikoloře.
nebo v takovémhle. Já jsem v životě byl v jedné jediné straně, ze které jsem teda vystoupil právě pro její tehdy politickou nevyhraněnost, a to byly Svobodní. Tak a já ještě, proč tam není Josef Skála? Já jsem se o tom bavil, protože paní Konečná Kateřina se Josefa Skály šíleně bojí. Ona totiž není nejostřejší pero v penálu, na rozdíl od Josefa Skály. Proto taky dělala všechno proto, aby nebyl zvolen do vedení KSČM. Proto dělala všechno, co bylo možné, aby nebyl nominován na evropské volby, protože určitě by Josef Skála byl její ohrožení. A co se týče celé té kandidátky, ta je sestavená jenom proto, aby se tam dostala paní Konečná. Já jsem přesvědčen, že pokud vůbec překročí 5%, tak a zase je tam úmysl, proto to není kandidátka KSČM, protože KSČM není ve fóru a ona si myslí, že když tam napíše místo KSČM stačilo a dá tam nezávislé kandidáty někam dozadu, tak že získají víc hlasů. Možná, že ano, ale pokud se tam někdo z toho stačilo dostane, tak to bude pouze a jen Kateřina Konečná jako volební lídr a o to jí šlo především. Asi tak. Takhle, ale pane redaktore, přes veškerou vaši kritiku, jestliže někdo má levicové smýšlení a má zapotřebí volit levicovou stranu nebo levicový subjekt do Evropského parlamentu, tak k tomu, jak si vlastenectví má z té levice, kdo má šanci se tam dostat, asi nejblíž to stačilo. Přiznejme si to, že já upřímně řečeno na tom, jak si na té paletě politických subjektů, samozřejmě já tam vidím jako optimální volbu Trikoloru a SPD. SPD zajišťuje víceméně takový ten lidský přístup a Trikolora zajišťuje z mého pohledu trošičku pravicovost, ale hlavně tam má experty. To znamená, má tam Macha, má tam na školství, tam má Majerovou, má tam pana doktora Davida, vlastně to má SPD, že jo, jako na zdravotnictví a zemědělství, který se přeškolil velice vynikajícím způsobem v Evropském parlamentu. To znamená, že ve chvíli, kdy někdo není schopen z nějakého důvodu volit SPD a Trikoloru a chce volit levicově, tak aspoň to stačilo, protože ten zbytek je prostě buď nevolitelný a nedostane se tam, nebo jsou to podnikatelské projekty, kde skutečně jde pouze o to získat ten poslanecký mandát na nějakou dobu a vykešovat ho a je celkem jedno, co se s této republice stane. A nebo jsou to síly, které vysloveně směřují proti dalšímu i další existenci této republiky. Jako celku, jo? Protože přijetí eura je krok k likvidaci České republiky jako toho názvu už jenom. Takže jako tam vaše kritika je naprosto oprávněná, nicméně, jestliže má někdo potřebu provolit levicový subjekt, tak já jenom volbu nevidím. On tam totiž žádný levicový subjekt není, protože ne. Podle toho, když vidíte, jak paní Konečná hlasuje a v jaké je frakci, tak to je extrémní levice, ta jejich levice, která podporuje zelený, podporuje Green Deal, podporuje migraci, podporuje migrační pakt. A paní Konečná z počátku ta hlasovala přesně v intencích své frakce, téhleté levicové. Až když to začal pan doktor David právě zveřejňovat, tak paní Konečná se začala zdržovat, anebo se vůbec radši nepřihlásí. Rozumím, ale jako říkám, já, ta naše, bohužel, jako další... Bohužel tady není levice. Pardon? Říkám, bohužel tady není levicová strana, která by byla čistě levicová. Není. Jasně, ale jako říkám, jestliže někdo má problém s volbou SPD a Trikolory, tak prostě lepší, než kdyby volil prostě něco z těch vysloveně protičeských stran, které jsou vyhraněně proti českým. Přesně tak. Které jsou za likvidaci tohoto státu. Tak, vezmeme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím do svého rádia skvělého hosta, pana Skalického a pana Kapala samozřejmě a všechny posluchače. A chtěl bych se zeptat chodící encyklopedie pana Skalického,
Jak se dívá na, že mi to připadá, že tady v České republice začíná být vznik nějaké vojenské chunty, protože na hradě máme Pepu 107, Koudelka Bíz je generál a teďka máme k toho psychopata, jak on se jmenuje, teďka na ty Otakar, ne, teďka nevím, Foltin, jo, a taky, a jsou všechno to generálové, jich těch jenom přibývá těch generálů a mají čím dál tím větší moc. Mi připadá, že si uzurpují, jestli to nevede k tomu, že budeme tady nějaká vojenské vedení státu. Díky za perfektní pořad, pana Skalickému fandím, že má pevné postoje a charakter a věřím, že bude dobře volit, protože říkal Trikolora, takže to je na naší straně a přeju příjemný večer a díky za všechno. Mějte se krásně. Dobrou noc. Nashledanou. Tak já děkuji samozřejmě za podporu a za uznání. Co se týče té inflace generálů, tak pokud my máme asi 17 hodnostní, ten, jak se to jmenovalo, vládní vojsko, které bylo asi velmi podobné tomu, co máme teď, tak mělo jenom 14. Máme inflaci samozřejmě generálů, takže potom bude jeden voják na jednoho generála. Je to o tom, že samozřejmě z generálského platu je generálská výsluha. Takže jde o poslední řadě, vždycky je o prachy, že jo, až v první řadě. Takže nemyslím si, že to je o moci, je to o prachách, proto generálské hodnosti a nemyslím si, že generálové mají reálnou moc z toho důvodu, že jsou vždycky někým ze zadu řízení, to znamená, jsou to vojáci a musí poslouchat. Nemyslím si, že nám tady hrozí nějaká vojenská chunta, protože každý ten z těch generálů má někoho, kdo koho poslouchá a plní pokyny a ten třeba ani generál není. Jinak já jsem se dočetl z evropského tisku, že Česká republika má nejvíc generálů v celé Evropě na počet vojáků. My no, máme o prachy, že jo, no, protože ano, říkám, máme tu inflaci generálů u policie, máme inflaci generálů u hasičů, je to šílený, je to prostě akorát útok na státní pokladnu a je to o tom, že prostě ruka ruku meje, dostanu generála, něco za to dám a samozřejmě zajišťuje mi to služební příjem v hodnosti generála, který je velmi vysoký a velice zajímavá je ta výsluha, která je prostě na furt a kterou dostávám z toho generálského platu vypočítanou. Takže říkám, za starého režimu prostě policejní generál byl hraditní. Teď máme prostě policejní generálu, kam prostě oko dohlédne. Máme generalitu hasičskou, která tady v životě nebyla, že jo. A co se týče vojáků, tak říkám, tam to bude jeden vojín na jednoho generála za chvilku. Inflace všem, zpravodajská služba v životě neměla generála, že jo, vedení, no tak prostě hrozný děsivý. Tak tady mám další SMS-ku. Dobrý večer, pánové, já se k vám nemohla týden dostat a můj čínský telefon říkal, že tam mám virus. Tak to asi tak bude. Tak na hokej bylo plné Staroměstské náměstí, je to prima, ale jsem zvědavá, kolik lidí zvedne své pozadí pozici na demonstraci proti válce. Vím, že jsem zlá, ale někdy bych si přála, aby ti mladí tu špatnou zkušenost udělali. Jinak se fakt nic nezmění. Škoda, píše Milena. Já jenom říkám, dodávám, paní Milena je z Německa. Co se týče špatné zkušenosti s válkou, tak tady je problém v tom, že ta válka v současné době by byla jiná, takže ty lidi by neodešli poučeni z té války, jako třeba odcházeli z druhé světové války, protože by ji nepřežili. Ano, takže ano. Tady bohužel ten adresát toho poučení by se vypařil a tím pádem je potřeba spíš teda nešetřit slovy a snažit se to těm lidem vysvětlovat, protože ta válka by byla zlá. Co se týče hokeje, srovnání hokeje a srovnání požadavku jaksi na uzavření míru, tak tady máme dvě naprosto rozdílné skupiny osob. Co se týče požadavku na uzavření míru, tak tam přijde člověk, který jaksi je citlivý, dbá o život svých blížních, včetně těch Ukrajinců, a chce nějakým způsobem žít v klidu a míru a pokoji. A navíc najde si čas
a obětuje ho k tomu, aby šel vyjádřit své přesvědčení. Takových lidí už tolik zase nebude, protože tam je samozřejmě většina lidí, samozřejmě chce žít v lidu a míru, ale udělat něco pro to, koupit si jízdenku do Prahy a podobné věci, to už je, to už dá sílu. To už dá jako nároky na toho člověka. Co se týče hokeje, tak samozřejmě stotožnit se s nějakým klubem nebo s nějakým týmem, tam to stotožnění většinou do jaksi nejvíce s ním stotožní ten, kdo je v životě neúspěšný. Protože on potřebuje nějakým způsobem jak si získat úspěch, ale protože ho nezískal sám, tak si jakoby přivlastní úspěch toho hokejového, fotbalového nebo jiného týmu. Jo? A podílí se na tom úspěchu, on, neúspěšný člověk, on cítí, že jsme vyhráli, jo? Ale on proto neudělal nic, samozřejmě. On nehrál, netrénoval, nepotil se, nebyl zraněn, prostě on jenom řval u televize, ale on, protože se cítí jako neúspěšný jedinec, tak pochopitelně nějakým způsobem psychicky si řeší ten problém, že nebyl v životě příliš úspěšný tím, že se nějakým způsobem stotožní s tím úspěchem někoho jiného, koho považuje za svého. To jsou fandové, ti tiskální fandové fotbalových, hokejových klubů a tak dále, jsou s nima občas velký problémy. Takže jsou to dvě rozdílní skupiny lidí, ten průnik mezi těma lidma nebude velký. Jo, to znamená, ten, kdo nějakým způsobem je skalní fanda, protože prostě cítí nějaký vlastní neúspěch a potřebuje se podílet na úspěchu někoho jiného a přispojit si ten úspěch, a ten člověk, kterému záleží na blahu prostě nejen jeho, ale jeho dětí a jeho rodiny a tak dále, je schopný pro to něco udělat a koupit si ty lísky a jít na tu manifestaci, tak ten průnik já si nemyslím, že bude zas tak velký. Takže to je můj pohled na věc, dvě rozdílné skupiny lidí. Naprosto s vámi souhlasím a ještě bych dodal ještě tvrději. Naprostá většina těch, kdo třeba když odjíždělo metro z toho Staromáku nebo odkud to měli, tak jak tam skákali, tak to metro skoro nemohlo odjet, protože se celý třás, jak tam rytmicky skákali. A ten, kdo byl na vojně, tak ví, že když se pochodovalo přes nějaký můstek nebo lávku, tak zrušit krok. Jo. Přesně tak. A tady oni to metro málem neodjelo. Tak z těch lidí, pane Skalický, neví o té problematice téměř nikdo, protože se o to nezajímají. A oni právě řvou, jako kdyby oni vyhráli. My jsme mistři světa. Tehdy, když si prohlásil, když jsme byli poslední mistři světa před 14 lety, tak Miloš Zeman prohlásil, že nejsme mistři světa. Mistři světa mistrů světa je těch 22 nebo 24 hráčů, kteří tedy tam hráli. Ale my ostatní mistři světa nejsme. Jsou to hráči. A ti lidé se to právě s tím stotožní. A to je to neštěstí, že se český národ, aspoň tato skupina lidí, sjednotí pouze, když se něco vyhraje. Kdybychom byli vyřazeni ve čtvrtfinále, tak by titíž lidé házeli na ty hokejisty spoustu kýble špíny a kritiky. Kdybychom byli vyřazeni ve čtvrtfinále těmi Švédy nebo kdo. Ano, a bylo by to proto, že oni neúspěšní se nebudou moci podílet na úspěchu někoho jiného. Ano, to znamená, bylo by to projev nenávisti těch, kteří prostě ten svůj komplex si nemohli realizovat, jo? A podílet se na tom, že někdo něco vyhrál. Navíc bohužel to nebylo mistrovství světa, protože tam ten svět chyběl, bylo to jakýsi hokejový turnaj, ať se jmenoval, jak chtěl, prostě mistrovství světa vypadá jinak, to bylo před těmi 14 lety. Ano. Tam, dobrý, další SMSka. Zdravím, pánové, díky za pořad. O tom barbarském činu na Slovensku jsem se dozvěděl snad vše a tak dozad z jiného soudku. V různých diskuzích ohledně války čtu komentáře typu, že na Ukrajině zavládne mír i hned, jak odtud Rusové vypadnou, ale pozor, mají opustit nejen Donbas, ale i Krym. Pak Hitler Bartošek řekl v partii na Primě, že Rusové mají opustit Ukrajinu, zaplatit napáchané škody a vydat Putina do Hágu. Do toho pak další černoprdelník Zdechovský, že když Ukrajina padne, přijedou ruské tanky přes Beskyny do Prahy.
Jestli toto není poplašná zpráva, tak opravdu nevím. Nepřipadá vám to tak jako soutěž dement roku? Hezký večer přeje Jirka z Vysočiny. Tak jak Bartošek, tak Zdechovský samozřejmě mají svoje limity. Já jsem pana Zdechovského, které jsem osobně poznal, považoval za poměrně chytrého, ale bohužel on říkal, že se mladí věnoval boxu, možná si to teďka vybírá svoje následky. Jsou to samozřejmě naprostý nesmysly. Je potřeba si uvědomit, že Ruská federace tu válku neprohraje. Má nějakých 6 000 jaderných náloží, maximálně to skončí remízou a jaksi vypařením nás všech z tohoto prostoru. Jo, to je potřeba si uvědomit, že prostě a říkají to všichni vojenčtí experti, kteří nemají vysloveně jaksi vymydleno a nebo nejsou nějakým způsobem vázáni nějakou zpravodajskou službou, že šíří dezinformace, říkají všichni vojenčtí experti, prostě porazit jadernou velmoc, jaksi ve chvíli, kdy ta jaderná velmoc deklaruje, že bojuje o svoje přežití, což Rusko deklarovalo v té válce, nebo ono to nazývá speciální vojenskou operací, tak to prakticky není možné bez zničení válné části světa. To je jedna věc. Druhá věc, jak na tom Donbase, tak na tom Krymu žijí lidé, kteří v žádném případě nepřipustí, aby se z nich stali Ukrajinci, natavené Ukrajinci druhé nebo třetí kategorie. To znamenalo by to vyvraždění, odvezení do koncentráků, vyhlazení, přesun, odsun nějakých 5 milionů lidí. Já si nedokážu představit, že v současném civilizovaném světě tohle někdo může požadovat. Jo, ti lidé nechtějí žít na Ukrajině, která provedla ten fašistický převrat na které byl proveden násilně ten fašistický převrat v roce 2014 a oni víceméně se od té Ukrajiny chtěli utrhnout a otrhli se. To znamená, buďme řešit nějaké právo národu na sebeurčení, ty lidé se cítí být Rusy a hovoří rusky, narodili se s ruským jazykem jako jazykem mateřským, teď jim někdo prostě měl někde něco určovat. To znamená, že tady je potřeba hovořit o tom území, nikoliv jako o prostoru, ale o území, které obývají lidé. Jo? A je potřeba se bavit o těch lidech a o jejich osudu. To znamená, ti lidé chtějí být Rusy po té, co se stalo, nebo co Nulandová vydala, jak se přiznala sama, 5 miliard dolarů plus další miliardy vydal Soros a podobní zločinci na to, aby ta Ukrajina dopadla tak, jak dopadla. A kdy tam bylo nalinkováno, že se z rusky mluvících lidí stane jakýsi podčlověk, že ztratí svá práva. To znamená, pojďme hlavně, jestliže budeme něco vypouštět do světa, pojďme se bavit o lidech, kteří tam žijí, nikoliv o prostoru a o tom, to je to tak o prostoru, to se bavil Hitler, že jo, protože ten neměl problém ty lidi vyhladit. Jo, takže Zdechovský se momentálně vyjadřuje, protože jako Adolf Hitler, protože se vyjadřuje o prostoru, o tom, že někdo vypadne od někať. Jo? Ale ti obyvatelé tam nevypadnou, ty tam bydlí, ty tam si se tam narodili, ty tam chtějí umřít. Takovému telefonát dalším. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače a zdravím váženého hosta pana Jana Skalického. Dobrý večer. Dobrý večer. Bezpečnostního experta. A já se vás chci zeptat, takhle, chci poděkovat za skvělý pořad, úplně vám to podepíšu a chci se zeptat na ten problém právě i ta umělá inteligence a všechno dohromady, ten internet. Já jako za mladá nemám... Pepo, buďte stručný, protože je hodně času. Velmi otázku, položit otázku, prosím vás. Jak to, že na internetu se prodávají zbraně ráže 45? Děkuji, tak, dobrou noc. Děkuji za krátkou otázku. Díky moc, dobrou noc. No a takhle, oni se na internetu neprodávají zbraně ráže 45, pokud jsou legální. Oni se mohou se nabízet na speciálních stránkách, kde vstupem potvrzujete, že jste držitelem zbrojního průkazu. Je to vaše věc, jestli lžete nebo nelžete. Vy si tu zbraň můžete nějakým způsobem na tom internetu rezervovat, ale ve chvíli, kdy byste si tu zbraň chtěl převzít, tak samozřejmě musíte tomu prodejci předložit
povolení, potažmo to povolení musí být v počítačovém systému, v centrálním registru zbraní na vaše jméno a vy si tu zbraň musíte fyzicky po předložení dokladů převzít. To znamená, že prodej, legální prodej zbraně ráže 45 je vyloučen na internetu. Nabídka je možná, ale je to nabídka, nikoli v prodej. Není nikoli změna vlastníka. Ve chvíli, kdy dojde ke změně vlastníka, prodejce je povinen v centrálním registru zbraní vás označit jako vlastníka. To znamená, policie se dozví, že jste si tu zbraň převzal. Vám začíná běžet lhůta 10 pracovních dní, kdy jste povinen se na policii s tou zbraní dostavit, tu zbraň si zaregistrovat a policii předložit ke kontrole. Takže neexistuje legální prodej zbraně na internetu. Ve chvíli, kdy někdo zabízí zbraň na internetu ráže 45, tak pochopitelně se jedná o nelegální prodej a je na místě to oznámit policii České republiky k tomu, aby konala. Ale nabídka a prodej je rozdíl. Tak jdeme dál. Dobrý večer, jen takové doplnění ohledně první SMSky Marka od Pardubek. Jmenovec dnešního hosta Jan Skalický je zastupitel Děčína, kam se dostal jako nestraník za ANO. Tento pán se mi mimo jiné zdá jako jeden z mála toho prapodivného spolku Konečníků, tak říkám Kateřině Konečné, jako jeden z mála rozumných lidí. S pozdravem Jiří Oborný, SPD Třebíč. Je to jasný, nejsem to já. Přesně tak, takže tady jsou ještě dva dotazy, ale to jsou dotazy se zablokovaného čísla. Takže já se zeptám, pane Skalický, na závěr tady odsud ze studia, na to, když jsme se tady říkali, právě navazuju na chodící encyklopii, jak vás nazval Bohdan ze Slezska. Tady se u nás už udělala zkušebně lékařské odvodové komise. Udělali se tady, máme přijatý braný zákon 1860. Nemyslíte si, že se najednou tady zkušebně udělá evidence vybraných ročníků podle braného zákona? Evidence odvodů, myslím. Víte co, může se to stát, ale vy se opravdu domníváte, že je možná konvenční válka mezi Ruskou federací a Západem? Já ne, ale Američani a NATO se to domnívá. A nebo nám lže, protože je potřeba, aby jsme kupovali hračky, aby jsme se zadlužovali dále, aby jsme tady provozovali F-35 víceméně v jejich mzdě, nebo za naše náklady, abychom jim je jaksi provozovali F-35 a řešili tam nějaké odstrašování, protože samozřejmě za 12 let třeba už vůbec ani ty letadla nebudou potřeba, protože bude jiná technologie, která probíhá válka, takže vývoj technologie se urychluje. Může to být zastaralý šrot, ale my to zaplatíme. To znamená, domníváte se, že jaksi to vrcholné vedení, který nějakým způsobem si tady staví ty loutky toho Bidena a to, co vládne v Evropě a tak dále, že skutečně počítá s konvenční válkou mezi Ruskou federací a NATO. Já si myslím, že jim musí být jasný, že ta Ruská federace je tak slabá, má tak málo lidí a tak malý rozpočet, že konvenční válka možná není a tím pádem my tady nebudeme v případě, že dojde k tomu konfliktu. Já, to víme vy všichni, kdo se o to zabýváme vůbec a zajímáme o politiku. Spousta lidí se to vůbec tohleto neví a vůbec si to nepředstavuje. Oni pořád vidí tu válku současnou jako druhou světovou. Oni žijí v té představě, že tady budou jezdit nějaký tanky, včetně pana Zdechovského. Jo? Že tady ale to budou, jsou idioti. To jsou idioti, přesně tak. Když si, jako i válka 60. let by vypadala jinak, i válka, která by, nedej bože, se to, jaksi, kdyby se to stalo, tak válka v roce 60, já vím, jedna to bylo, kubánská krize, by vypadala úplně jinak než druhá světová. Ano, současná ano. Válka by vypadala zase úplně jinak, než ta válka, která by byla v těch 60. letech. A samozřejmě, protože ty síly jsou tak nerovnoměrné, jo, je to miliarda
nebo 800 milionů proti 150 milionům. Ruská federace vydává na válečné účely nějakých 5% toho, co země NATO. To znamená, je to takový nepoměr, že ten nepoměr by Ruská federace v případě střetu musela vyrovnat jadernými zbraněmi. On to řekl už i Lavrov, on to řekl ale i Medvěděv, ne, to prostě i každý, Putin. Prostě kdo není úplný debil, tak ví, že to Ruská federace tuto válku vést nemůže a že Ruská federace by to musela řešit jinak. Jinak, přesně tak. Jo? Otázka je samozřejmě postoj Čínské lidové republiky. Kdyby Čínská lidová republika, jak už se vyhlásilo, kdyby hrozilo jaksi přechod k jaderné válce, že by zasahla do toho konfliktu. Mm-hmm. Ale v tom případě se to přesně obrací a bude to Západ, kdo začne s jádrem. Ano, ano. Ano. Jo? To znamená, to naše přežití stejně se nebude konat. Tady je potřeba skutečně jedině zabránit té válce. Teďka tuším, že estonská premiérka blábolila, idiotka, něco o tom, že žádná mírová jednání nejsou potřeba, stačí Rusko vojensky porazit. No to skutečně může říct buď jenom teda navedený agent, na kterýho je kompro prostě jako prase, jinak to si nemluvím, anebo to může říct jenom debil. Totální blb, ano. Ano. Jo? Prostě jako ta realita je prostě taková. Jo? Jadernou velmoc v konvenční válce porazit nejde, protože v nějakém okamžiku ta konvenční válka přestane být konvenční. Přesně tak. Každým, já jsem už to říkal několikrát tady, proto Hitler vyvíjel, bohužel pro něj, na bohu dík pro svět, šel špatnou cestou, vyvíjel atomovou bombu a nebyl by váhal ani vteřinu ji použít, stejně tak, jako ji museli vyzkoušet Američani. Dvě různé bomby museli vyzkoušet na dvou různých městech v Japonsku, s kterým válčili, aby viděli ty účinky, protože ty bomby byly každá jiná. Jo? Takže ten Hitler by neváhal taky a já tvrdím jednu věc, stát, který je slabší a tady Rusko slabší je oproti tomu na tu, řekněme, anglosaské civilizaci, tak by tam k tomu sáhlo. Protože si říká, než abychom se nechali zničit a bez odvety, a jak to říkal Putin, když vypukne jaderná válka, tak Rusko bude zničeno a my půjdeme do nebe. Ale vy, západní svět, půjdete do pekla. To už jsou samozřejmě verbální projevy, ano, a nějaká ano, míra, ale faktem je to, že prostě to zničení daleko víc postihne Západ z toho důvodu, že tady vyšší koncentrace obyvatelstva. Rusko má 8 obyvatel na kilometr čtvereční, my máme přes 100 obyvatel na kilometr čtvereční, to znamená, ty ztráty budou mnohonásobně větší v tom západním světě. Další věc, ten západní svět má to obyvatelstvo koncentrované ve velkých aglomeracích. Ano, ano. A my nemáme kam ty lidi evakuovat. Britové za války evakuovali děti na venkov z velkých měst. Ano. My nemáme evakuační centra nějaká, kam bychom evakuovali obyvatelstvo, až se vypaří Praha, až se vypaří Brno, až se vypaří Hradec Králové. Jo? My nemáme, Západ nemá evakuační centrum na to, kam prostě evakuuje lidi z Paříže, z Londýna, z Berlína. To jako není kam rozprostřít. To Rusko je schopno, jestli to stihnou ty lidi, tak je schopno nějakým způsobem evakuovat lidi z velkých měst. Samozřejmě Moskva, Petrohrad, to všechno přestane existovat, nebude nic, toho bude prostě doutající radioaktivní trosky, pochopitelně, ten údor bude jako vzájemný, ale ten obrovský ruský prostor samozřejmě, tam ten život nějaký může zůstat, protože je to obrovský prostor. Pakliže samozřejmě nedojde nějakému globální katastrofě typu jaderná zima, že jo, který taky si můžeme dočíst, ale tady jde o to, že jaksi ten náš prostor České republiky je o tom, že musí být zachován mír, protože jinak těch 10 milionů lidí tady nebude. Přesně tak. My jsme na hrozně blbým místě, kdyby jsme byli někde v australské buši, kdyby jsme byli někde v novozelandských horách, nebo kdyby jsme byli někde v jižní části Argentiny,
tak by se nám to mohlo kecat jako volnějc. Ale my jsme prostě v české kotlině. Ano. A ta česká kotlině, když si podíváte na mapu, tak je prostě přesně na půl cesty. To znamená, ve chvíli, kdy dojde použít nějakých protiraketových prostředků, ty budou taky jaderný, to znamená, to tady bude padat na nás. Všechny ty srágory. Takže závěrem tohohle pořadu, dělejme všechno proto, aby se zachoval mír a nevolme ty, kteří chtějí pokračovat ve válce na Ukrajině, protože to nikdy k míru nepovede, Ukrajina vyhrát nemůže a jestli se do toho vloží Západ, tak z toho bude konec pro Evropu v podstatě. Přesně tak. A nevolme ty, kteří prosazují zelenou sebevraždu a nevolme ty, kteří nějakým způsobem prosazují jakýkoliv uzurpování práv občanů, covidismus a tak dál. Prostě volme ty, kteří se staví za ten normální svět. Bohajme normální svět a normální lidi. Tak. Takže, děkuju. Vážení přátelé, já děkuju vám, pane Skalický. Bylo to zase velmi, velmi užitečné a výživné povídání. S vámi se vždycky dobře povídá. Máme spoustu informací od vás. Takže děkuju, že jste si na nás a na naše posluchače udělal čas. A já se zase za čas nějaký ozvu a budeme se zase povídat o nějakém jiném problému. Vy jste tady naznačil nějaké to téma, připomeňte mi to, prosím. Novela zákona o zbraních nám leží v parlamentu. Za prvé a ještě něco o penězích. Jo, vůbec vývoj peněz, tak. Samozřejmě ty peníze v průběhu toho 20. století a to začátku 21. století vzali velký vývoj a v současné době máme takzvané fiat měny, to jsou měny, jejíž oběh je jaksi vynucován nějakými legislativními opatřeními a máme hlavně měny, které nejsou absolutně ničím kryptem. No, takže příště si můžeme udělat pořad právě o těchto dvou tématech. Takže budu se těšit. Já taky ještě jednou děkuju a přeji dobrou noc. Dobrou noc. Tak děkuju. A vážení přátelé, já jenom zítra, protože zítra je čtvrtek, tak tady zítra ve čtvrtek budeme mít jiný typ, jiné téma a budu si tady bavit s Petrem Žantovským o strašlivé úrovni našich mainstreamových médií. Takže zítra od 19 hodin s Petrem Žantovským se budeme bavit na toto téma. Tak já se s vámi taky loučím ze studia Beta a budu se těšit zítra na slyšenou.